Zdarec lidi, tady je Pazin.cz a vítám vás u dalšího dílu ze hry NBA 2K14. Opět hrajeme doma. Takže opět bychom měli vyhrát, nehrajeme proti New Orleans Pelicans. Sestava New Orleans. Sestava. Naše nebude? Dobře. Tkaní právě začalo. Prohráme o 7 bodů. Rivers. A 24-15. Burke. A byl jsem faulován. Williams. Je Burke pod košem a dává. Parádní přihrávka. Roberts. Rivers. Ale Rivers tady s tím sma nedává. Thomas. Rush. Co jsem se až pod koš a prosazuju se. Teď jsem to udělal krásně. Rivers. Teams má Miller. Roberts. Teams má. Byl faulován. Dva trestné hody. Pro New Orleans. První. Neúspěšný. A druhý už byl úspěšný. 25-19. Lukas. Ou, to byla škoda, ještě Tomas. Nedává, tak to byla škoda na závěr. 25-19 po první čtvrtině. Zatím to není tak hrozné. Tahle ten zápas je ještě otevřený. Uvidíme, jak to bude vypadat, až se dostanu na hřiště. 37-43 vedem, tak to je paráda. Burke. Burke se dostáváš. Ještě přihrávaj mě. A byl jsem faulován pod košem, takže paráda. Doufám, že to aspoň trefím. No, takže první opět špatný. Ale druhý jsem naštěstí zvládl, tak teď mi spadl kámen ze srdce. Favors. Snažil jsem se blokovat, dobrý, dobrý. Všechno v pořádku, vedeme o 7 bodů. Po prvním poločase. Takže to je paráda.
Před námi druhý poločas. Vedení o 7 bodů, teď už to je 12 bodů vedení. Tak to je nádherný. Roberts. Stále Roberts. Miller. A dává. Burke. A další koš pro mě. Roberts. Hledá, komu by mohl přihrát. Tady je Steam Sma. A ten se prosazuje. 10-bodový rozdíl. Burke. Cože, jaký faul, sakra. Pane bože. O, nevadí. Roberts. To je Rivers. Rivers se snaží dostat pod koš, ale jeho střela byla zblokována. Raš. Byl jsem faulován a prosazuju se, tak to je paráda. Navíc máme další trestný hod. Tady se nám nepodařilo využít, ale štěstí, teď se nám nic neodebere. Rivers. 12-bodový rozdíl opět. A opět balón pro mě. Blíží se konec třetí čtvrtiny. Škoda, škoda, morou. Tady Rivers. Zblokoval jsem jeho střelu, ale dorážka už platí. Rozdíl 10 bodů. Po třetí čtvrtině je před námi poslední čtvrtina. Která rozhodne o vítězi tohoto utkání, zatím máme dobře rozehraný. Uvidíme, jak to bude vypadat, až se dostaneme na hřiště 28 vteřin a vedeme o 10 bodů, tak to je fantazie. Garrett. A další bod pro mě. Holiday. Tady se dostala pod koš a byl faulován. Deset bodů, tak teď už jenom 9, ale 12 vteřin před koncem, mě to vůbec nemusí mrzet. Protože teď jdu pro další bod. Byl jsem faulován a bod jsem nedal. Oh, škoda, škoda, hlavně teď musím dát. Dobrý, dobrý. Všechno v pohodě. B minus. 7 vteřin do konce. Ještě pokus dálky. Ještě good shot defense, tak to je paráda. Tenhle zápas se nám docela podařil, vyhráli jsme. Pokud se vám tento díl líbil, zapomeňte zapravit palcem nahoru, po případě komentářem. A doufám, že se vidíme u dalšího dílu ze hry NBA 2K14. Takže zatím čau.